Did you get out some plumbers? Yes. Jakube. Ne? Tady jsem si kvěděl. Jajč! Tam zatratí si do prvá, a pověstává na kolej. Tady si chrám, plechovej most, už po něm kráčí temný most. Prošla si pekle maglou za nás, kde ty věc se počítá, a kdo jí spadlí je zavratá, tou jedinou a jestli vám to nestačí, kdyby tam čál a v tom šemem. Nebojí tam se, jak to nestačí, kdy tam má to voda kruhý věc. Víra a děla to je takaný. A já uvěděl, že jsem ztracenej. Kdy tam se za kolik, to by to měli. To aby zemřel jedinej věc. A jestli vám to nestačí, kdyby tam stála v tom vzkažen, z mojej zase a to netáčí, z mojej zase a to netáčí, a jestli vám to nestačí, kdyby tam stála v tom vzkažen, z mojej zase a to netáčí.